dámy a páni, Jan Kraus. Dobrý večer, děkuji všichni. Dobrý večer. Dobrý večer, děkuji učitivě. Všiml jsem si, že ministerstvo vnitra chce vytvořit takovou službu proti dezinformacím, že když bude někde dezinformace, která se objeví na webu nebo v tisku, nevím, hlavně asi na webu myslej, takže nám tam dají takovou informaci, že je to dezinformace. Vedou se o tom různý dohady, no tak já myslím, že je to hodně těžký, málo pravděpodobný, ale jsou určitý informace, který má asi ministerstvo vnitra přednostněji a lépe než my, tak v některých případech to může být užitečný. Ale jinak předpokládat, že úředníci budou v dezinformacích se orientovat lépe než většina lidí, je málo pravděpodobná. Druhá věc je, dezinformace se šířejí už tak. Oni asi mají na mysli takový ty důležitý ohrožení státu a nebo podobně. Jinak, dámy a pánové, dezinformace jsou, byly a budou ještě v daleko větší míře. Jsou nejen v novinách, kde velká část novinářů často nepochopí to, o čem píše, a tak to píšou tak, jak si myslí, že to je, ale ono to tak není. Pak máte dneska možnost udělat si web. Já když si zítra založím web a nazvu Pravdivé listy, tak tam budu psát svoje žvásty, k tomu ocituju, co jsem si přečetl na Facebooku. Jarda píše, Alena mu na to odpověděla, Franta s tím nesouhlasí, máte noviny. No, nejsou to noviny, to jsou blogy. I polovina těch, co se tváří jako noviny, jsou vlastně blogy. A jedinou obranou je, si myslím, vzdělání. V tom je ovšem ten kámen úrazu. Protože aby jsme měli to vzdělání, mě už se to netýká, já dožiju s touhletou tristní situací, kterou mám. Ale abyste měli kvalitní vzdělání, musí vás vzdělávat kvalitní učitelé v kvalitních školách. Aby mohl být učitel kvalitní, musí sám mít kvalitní vzdělání, které dostane od kvalitního učitele, který musí být kvalitně vzdělán. Takže to je program na 50 let, bude-li všechno dobře. Takže vám nezbývá nic jiného, než to, co mě. Vzdělávejte se sami, co to jde. Protože to, že vás někdo balamutí, ať už jde o cenu hrušek, nebo o vývoj v Evropě, anebo o dezinformační weby různých zemí, tam si dneska zatím musíme pomoct každý sám. A proti tomu je jediná obrana, vědomost. Snažte se, učte se.